Dobrý den, jmenuji se Gábina, jsem grafička na volné noze. Před nějakou dobou jsem začala cvičit jogu a zjistila jsem, že je úplně úžasná a když objevím něco skvělého, tak máte mu ukázat, jak moc je to skvělé. A tak jsem vymyslela takový projekt, který se jmenuje Yoga z obýváku.cz. Oslovila jsem skvělé jogové učitelky, ke kterým jsem chodila na jogu a myslím si, že jsou jedny z nejlepších v Čechách. S nima teď zrovna tvoříme společně ten projekt a potřebujeme peníze na produkci videí. Budeme tvořit různorodá videa, která budou na všechny možné témata. Například budeme natáčet jogu pro těhotné, pro unavené matky, pro ty, co je bolí záda a taky pro muže. Zkrátka pro celou rodinu. Rádi bychom také natočili sérii videí Trauma Sensitive Yogi a poté je dali k dispozici lidem, kteří právě byli postiženi traumatem. A čím jsme jedineční? Hlavně tím, že naše videa si můžete pustit kdykoliv a kdekoliv a zacvičit si, zrovna když na to máte náladu. Pokud nám přispějete na náš projekt, máme pro vás nachystáno hromadu úžasných dárků. Děkujeme. Ona mě ještě dává.